Vážení občané Krupky, dovolte, abych vás jako starosta Krupky pozdravila a především vám sdělil pár slov. Vím, že v této nelehké době jste zahlcováni spoustou informací, nechci proto zdržovat nějakými konkrétními věcmi, ale rád bych na vás apeloval, abyste dodržovali základní, základní jaksi, doporučení, které máme, jak usnesení vlády, tak potom doporučení krajského úřadu. Jedná se především o nošení roušek. To je samozřejmě jedna věc, která je hodně diskutovaná. Roušek je málo, lidé si ji třeba do vyrábí, nebo někdo prostě si ji dokáže sehnat. Nicméně, prostě rouška i obyčejná, jako mám já v tomto tom případě, tak dokáže aspoň minimálně ochránit ty ostatní spolupčany, ostatní lidi kolem vás, před vámi. Ta ochrana je směrem k ním, ne směrem k vám, protože tato obyčejná rouška zase ty viry především neochrání. Takže apeluji na vás, abyste dodržovali tyto ochranné pomůcky, dodržovali hygienické normy, to znamená často si měli ruce a byli ohleduplní k těm druhým.